Dříve se používala také jako platidlo a konzumovala se z 90% v tekuté podobě. Řeč je o čokoládě, která byla hlavním tématem poslední říjnový víkend na zámku ve Valticích. Třetí ročník čokoládového festivalu návštěvníkům nabídl tuto pochutinu snad ve všech jejich podobách a nechyběl ani pestrý doprovodný program. Čoko festival je akce, který se koná na celou České republice. Jo, dělal jsem asi 60 čoko festival, který děláme na každý region. Jo, děláme v Praha, příští týden jdeme do Ostravy, Olomouc a Valtice děláme po třetí rok. A proč si pořadatelé kromě už zmíněných měst vybrali právě Valtice? Protože dostal informace, že lidi tady jsou strašně fajn. Tak miluje víno, tak kdo miluje víno, miluje čokoládu, protože víno a čokoláda jde spolu. Prostor je pěkný, lidi, kteří tady pracují pro zámek, jsou taky moc milí, tak všechno bylo dohromady pro dělat pěkně akce a každý rok máme pěkný úspěch. Každý rok máme asi mezi 12 a 15 tisíc lidí, tak podle co vidíme na Facebook, podle co máme na předprodej, máme plus minus stejný tendence jako každý rok. Festival nabídl také soutěže, přednášky a zábavu pro děti. Dokonce nechyběly ani hudební koncerty. Letos poprvé si mohli návštěvníci čokolády užívat po celé 4 dny, a to díky pondělnímu svátku. Jsou to české ručně vyráběné pralinky, mimo jiné v Táboře můžou nás navštívit lidé, kde je krásné čokoládové muzeum, a mimo pralinek, které jsou opravdu velmi kvalitní a široká škála, máme figurky, bomboniéry, opravdu pravou, horkou, hustou čokoládu, kvůli které nás lidé vyhledávají. Jak se vám ve Valticích líbí? Byl jste to už loni? Byl jsem tady loni, byl jsem tady i předloni a musím říct, to moc krásné město. Znám ho i osobně jako mimo čokoládový festival, ale musím říct, že návštěvnost každý rok tady je opravdu velmi pěkná a lidé nás vyhledávají. Nabízíme třeba, můžete jako vidět, arašidy v karamelu a koblišky z kokosu a banány plantain. A kromě toho máme maniok a bude africké omáčky. My nabízíme čokoládový kebab, je taková specialita z Itálie, z oblasti Piemonte, kde je vlastně lískoříšková čokoláda udělaná ve speciální pitě z mandlového těsta, no citromandlového těsta, a je to vlastně unikátní věc, opravdu luxusní. A druhou věc, kterou nabízíme, tak jsou čokoládové nářadí. Jo? Prakticky jakákoliv věc, kterou v životě používáte, tak jsme schopni vyrobit z čokolády. Ať to jsou klíče, ať to jsou kladívka, cokoliv. Můžete podívat, jak to vypadá. Jak se na ten nápad přišli vyrábět čokoládové nářadí? My jsme před lety začali z Itálie vozit jejich vlastně kopie nářadí, ale protože to nepodobalo těm originálům, tak jsme zkusili vytvořit vlastní modely. A lidem se to líbí, je to takový unikátní dárek, něco speciálního. Není to klasická tabulka čokolády, nicméně čokoláda je tam výborná, použita ekvádorská a opravdu kvalita té čokolády je vysoká. Kromě toho, že hosté na festivalu čokoládu ochutnali, se tu oni mohli dozvědět spoustu zajímavostí v rámci přednášek. Já se snažím lidem ukázat, z čeho čokoláda vzniká, protože to je velmi zajímavá záležitost, že častokrát lidi neviděli čerstvé kakaové plody, takže ukazuju, z čeho to vzniká, jaký je ten proces výroby, protože to je dlouhodobý proces, než se dostaneme k té výsledné tabulce.